Mít jednoho Boha, to byl dobrý nápad. Ale ty věčné tahanice teologů, těch haštečných teologů, ty už mě pěkně vydali. Co pak je to vědět? Je všechno připraveno. Ano, Cezare, zbývá zabalit jen pár drobností. Ale už je nejvyšší čas vyrazit do Ostie za vaší paní. Já nechápu, kde ten Kristus může být. Lotila v nějakým stavu stále čeká. Měl tu být před pár hodinami. Ví, jak je to důležité. Ví, že na něj čekám a ví, že mu vzniká. On si klidně nedorazí. Ani nepošle prefekta. Aby ho omluvil. Já se omluvil, Cezare. Konzul už tady měl dávno být. Co to bylo? Pomůžte, že se prosím zatím na ty šperky zdaje. Kde chcete za sebou? Měl jsem radši jmenovat tím konzulem nějaké zvíře a ne tohle vlatiče. Co to je to? Tady koruna. Nebyl mi vzácná. Patřila jednomu germánskému králi, než se ho porazil. A co tyhle ty šperky? Mám pocit, že ty Fausta nikdy nenosila. Zabal to všechno sebou. Bude se to hodit přece jenom postavit v Byzanci do Nový Řím. To bude něco stát. Milý císaři, Až na věky, svatý otče. Co tě sem přivádí? Já myslel, že už jsme se rozloučili. milí císaři, cesty báně jsou nevyzpytatelné. Jdu se tě proto zeptat, zda si jsou přece jenom ještě nerozmyslel s tím křtem. Tvá matka by byla moc ráda. Nerozmyslel a promiň, spěchá. Ještě jednu věc. Dozvěděl jsem se, že si dal zaměstnat všechny propuštěné gladiátory. Co si o tom mám myslet? Tak dlouho si na mě naléhal, abych dal ty nemorální hry zrušit. A teď toto. Milý Konstantine, sám dobře víš, že po Dioclecianově závění celý naše semináře prázdno. A ti milí chlapci mají takové charisma silných paží. Nevěřil bys, jak ochotně přijali místo státní se rybáři. A navíc to někteří z nich umí perfektně zasítit, že? No ale abych nezapomněl, proč jsme zde. Přinesli jsme ti ještě takový malý dárek pro tvoji maminku. Stefano, ukaž ti svůj dárek. Tedy, Bože. Co je to? To je Afrodita. To je bohorodička, milý Cezare. Theotokos. Vyrábí teď dívky z bývalého Afroditina chrámu. Je sladká, že? Říkal jsem si, že bychom paní Helence měli dát něco pěkného na znamení. Tolik toho pro nás udělala. Paní Helenka, jak to uměla vařit. Neboštík Miltiades hezky říká: Helenka Konstantinova, za ty její lazaně budeme muset jednou snad řečit. Theotokos? Takhle se tomu teď říká? Doufám, že se to pojme. No jenom, aby z toho nebyly nějaké další hry. Není třeba se ničeho bát. Děláme z bývalých forem na Afrodity, jenom trošičku upravený, takže mě lys bude milovat. Ale jako zcela nikoho jiného. Teologové nám na to vymysleli takové pěkné nové dogma. Teď už jenom nějaký ten zázrak a chrámová dílna se může rozjet naplno. Císaři, nerozmyslel jsi to přece jenom ještě s tím křtem, když se ti naše Theotokos tak líbí. Byla by to jedno? Když si náhodou nebude mít zuby nohy. Nech si náhodou trošičku malou jsem. Ne, nejsem, nic mě nebolí. A když odpustíš, spěchám. Z tebe se stával podnikatel. Pán řekl, učiním z vás rybáře lidí. A každá rybička se počká. A ty jsi takový svatý muž. Kolik si toho pro nás udělal? A stále tě tíží věčný hřích. To by se mamince nelíbilo.
Hospodinu v Římě už 4 chrámy. Víš, co to je? To je víc, než udělal Šalomón. Ale milí císaři, musím se starat o své stádečko. Lidé potřebují na ně. A chrámová dílna práce. Chceme z prodeje soch postavit takový malý paláceček na tom patrimoniu svatého Petra, které nedáč, to se dá věnovat. Malý paláceček, jaký to paláceček, Silvestře! To k vám nestačí můj lateránský palác? A navíc, dozvěděl jsem se, že jste koupili od města ta stará kasárna v Glaviáři. Co s nima chcete dělat? Ale císaři je jiná doba. Z kasáren jsme udělali seminář, jenom tím přistavíme kapli, no a chlapci se tam rozhodli už zůstat. Jsou tam moc spokojení. Jaké to tam mají panečku pěkně vybavené. Tělocvičný, jídelny, lásně, prostě všechno. To se nám to najednou vrne zájem jsou osvěcení. Koukám, že jen vytáhnu plachty a už se tu pěkně zabitkuju. Mně to může být jedno. Jinak z toho nejsou nějaké hereze, nebo volám to? Ne. Koncil ne, Cezare. Nebylo by lepší to vyřešit nějakým ediktem na sobě. Ediktem. Kdybys například vydal takový edikt proti herezím a vůbec proti pohanům, mohli bychom to udělat pořádek. Říkal jsem ti jasně, že když budou nějaké hereze, tak svolám koncil a tam si to v klidu vyříkám. Honorie. Promiňte, Cezare. No, přijel konzul? Zatím ne, Cezare. Chtěl jsem vám pro jistotu ukázat vyklizenou palácovou pokladnici a šperkovnici. Mělo by to být už všechno. Myslím. Skvěle, na to se určitě podívám. Promiň, musím vědět. Že já jsem nejspal nějaké dítě. S vítězínským konsulem. No někdy si říkám, Stefano, jak může být císař tak nízký? Hele, co pak je tohle? Pěkné, skoro jako ta moje. Taky něco napravo. To by mohlo. No, výborně. To je zajímavé. Jak do sebe krásný pasu. Že ano, Stefano? Nechápu, čemu jich císař potřebuje tolik. Tak to je asi všechno. Zbyle věci prodejte a výdělek půjde na královskou gardu. A pak je to. Asi nějaké vody, Cezare. A velmi kulový. Ochaj. Vyhodí! Není třeba, milí císaři, už jsem na odchodu. Jen jsem ti chtěl ještě říct o svých posledních reformách. Zavedl jsem spoustu věcí, které jsem sám navrhl. Například kamenné oltářní stoly, zpěvy, seznam mužů. Ty pilný muž o své stádečko se krásně stará. Děkuji. Ale poslychám. Po slýském přístavu na mě čeká Mářina Fausta už celý den a čeká, že brzo vyrazí. Ještě jednu věc potřebuji pomoct. Měl jsem dorazit římský konzul Christus. Měl jsem mu předat klíč od Římu. Nevím, proč se zdržel, ale nemůžu nadále čekat. Předej mi. Opatruj se a dál se modlit za blaho a čest stát. Buď s Bohem, císaři. Šťastnou plavbu a pozdravu kamínu. Teď jsem jako svatý Petr. Dám ti klíče od království nebeského. Co odmítneš na zemi, bude odmítnuto i v nebi. Co přijmeš na zemi, bude přijat v nebi. Stefano, kde jsi to nebyl?
protestanti dělají zase nějaké neplety. Světidelnice by minule na tom ale celé zkazili. Bylo takové sucho. Ukáž? Ještě malá informace. Jak to vypadá? Velkolepé, svatý otče! Mohl byste takto odemykat svatou bránu? Otče, zdrav, nevíte, kde je císař? Hledíme. Julius Crispus. Císař už tu není. Protože není. Držel jsem se dole v bráně, stálo několik ohromných járů a chtěl bych se s nimi modlit breviář. Císař mě přece očekává. Kde je? Už jaké máš charisma. Císař Konstantin právě odvedl hostie. Ještě dnes vyplouval do Byzancionu, už se nevrátí. To není možné. Měl být oficiálně předat klíčov města. Myslíš, tyhle? Přicházíš zbytečně, předali mě. Kdo jiný by taky měl vládnout věčnému městu, než zástupce svatého Petra, první svatý Jan. Vidí a poznat lidu, že v 10. roce pontifikátu svého jsem se já, Silvestr toho jména první, stal vládcem Říma. Běž. Jistě svatý oče. Amen. Viděl jsi Stefane, jak jsem to se mi líbilo. To zavedeme. A teď si ještě musíme ukázat naši počkání. A říct jim tu